Série filmových detailů pokračuje. V dnešním díle se podíváme na film Harry Potter a princ dvojí krve. Já osobně ho považuji za jeden z méně povedených, když ho porovnávám s knižní předlohou. To ale neznamená, že neobsahuje nic zajímavého, na co bychom se tady spolu mohli podívat. A tak tu opět po týdnu máme dalších 10 detailů, které jste možná v šestém díle ságy o Harrym Potterovi přehlédli. Malfoyovi v novinách. Tento detail jste asi ve filmu mohli sami zaznamenat, ale raději ho zde také uvedu. V úvodní scéně s Harrym totiž v novinách vidíme zprávu o zatčení Luciuse Malfoye na ministerstvu. Společně s ním byli do Azkabanu posláni všichni smrdědi, kromě Bellatrix, jelikož ta stačila uprchnout. Vidíme také, že Draco a jeho matka Narcisa se zúčastnili soudu a titulek naznačuje, že jejich postavení ve společnosti značně upadlo. Což vlastně částečně můžeme pozorovat z některého chování vůči těmto postavám od jiných členů kouzelnického společenství. Hodiny Weasleyových. O těchto hodinách v Doupěti už jsem mluvil v rámci jiného videa ze série Filmové detaily, a to konkrétně při rozebírání snímku Harry Potter a tajemná komnata. Nástěnné hodiny jsou zajímavé tím, že neukazují čas, nýbrž místo či situaci, ve které se členové rodiny nacházejí. Sice během let ve filmu trochu změnili design, podle ciferníku je ale jasné, že jde stále o stejný předmět. Zajímavé však je, že všechny ručičky směřují na jedno a to samé místo. Ve smrtelném nebezpečí. Takto hodiny začaly ukazovat od té doby, co se Voldemort veřejně ukázal a bylo jasné, že v podstatě každý, kdo není na jeho straně, může být jím ohrožen. Jediný pohyb ručičky prováděly v momentech, kdy osoby na nich cestovaly. Figurka Umbridgeové. Biznis Weasleyových dvojčat se krásně rozběhl. Jejich krám zaujal téměř všechny a prodeje raketově rostly. Možná i proto, že v temné době bylo skvělé mít něco, kvůli čemu se člověk mohl alespoň na chvíli smát a dobře bavit. Jedna srandička v jejich obchodě mě ale velmi zaujala. V jedné scéně si totiž můžeme jasně všimnout, že se v něm nacházela figurka Dolores Umbridgeové, která vykřikovala její výroky z minulého roku. Nejsem si ale úplně jistý, jestli by o něco takového měl vůbec nějaký bradavický student zájem. Možná tak někdo z vyšetřovatelského sboru, anebo školník Filch. Tisíc kouzelnických bylin a hub. Přestaneš se už konečně spát? Že je Hermiona obrovský knihomol, víme, a tak není žádné překvapení, když i v této scéně vidíme, že drží v rukou nějakou učebnici. Zaujalo mě to ale proto, že podle přebalu můžeme poznat, že jde o učebnici Tisíc kouzelnických bylin a hub od Filidy Vítrusové. Zajímavé je, že tato učebnice je předepsána studentům už od prvního ročníku, je ale dost pravděpodobné, že ji studenti využívají po celou dobu studia pro přípravu lektvaru či hodiny bylinkářství. Naštěstí to není moc tlustá kniha, tak to snad Ronalda moc nebolelo. Dost. Sedm kamenů. Tohle je asi jeden z nejomílanějších detailů, ale musím ho do videa zařadit i já. Ve vzpomínce na malého Toma Redla v Sirotčinci totiž můžeme zahlédnout hned několik zajímavých věcí. Hned ta první je jasný odkaz na rozdělení duše pána zla na sedm částí, což symbolizuje sedm kamenů vyskládaných vedle sebe na parapetu okna Redlyova pokoje. Hned v dalším záběru navíc můžeme vidět jeskyni, ve které později byl ukryt medailonek Salazara z Myozela. Děti ze Sirotčince jednou ročně měli výlet poblíž moře, aby se nadýchali trochu mořského vzduchu, a viděli pro ně nevšední místo. Jedno takové navštívili dvě děti ze Sirotčince i s Tomem Redlem. Jen asi nechtěli takové místo už nikdy znova spatřit. Cormac McLeger. I díky Hermioně, která kouzlem Ronovi pomohla k úspěchu, porazil v konkurzu Cormaca McLegena a obhájil svůj post chytače. Bohužel, přestože dopomohl v minulé sezóně k zisku titulu ve školním turnaji, zůstávalo sebevědomí nejmladšího z Weasleyových bratří stále chatrné. Takže byl před prvním utkání sezóny extrémně nervózní. Právě proto Harry předstíral, že mu do pití přidal Felix Felicis, aby mu stoupla sebedůvěra. To se opravdu stalo a Ron předváděl celé utkání skvělé zákroky, po kterých se všichni fanoušci Neblvíru radovali. Tedy až na jednoho. Ve scéně totiž můžeme vidět, že Cormac McLegan stojí v davu a ne úplně nadšeně tleská, a i s tím později přestane. Zotraceně. Levandule Brownová. Nevím, jestli je tohle úplně tak, jak moje myšlenky vyhodnotili,
ale stejně to sem zařadím. Ronova přítelkyně, Levandule Brownová, která mu velmi rychle začne lézt na nervy, má totiž na krku přívěšek, na kterém se houpá figurka psa. Právě pes je ale Ronovým patronem a mně se prostě líbí, že by tento drobný detail byl ve filmu naschvál a naznačoval jejich spojení v pár. Ale tak úplně to nezabralo, když se brzy rozešli, že? Tak snadno se Amélie Bonesová. Máš štěstí, že tě nezabili. Noviny jsou opravdu dobrým zdrojem informací. V jednom z dalších záběrů si můžeme všimnout velkého titulku o pokračujících zmizení pracovníků ministerstva. Tato zpráva je nejspíše o Amélie Bonesové, tedy ženě, která byla součástí soudu s Harrym v předchozím roce a svým postojem dosti pomohla k jeho propuštění. Bohužel ani ona, skvělá čarodějka a vysoce postavená zaměstnankyně ministerstva, se nedokázala ubránit a byla zavražděna. Na internetu jsem našel i novinový titulek, který to říká, ovšem ve filmu jsem ho v žádném detailu neobjevil. V knize je její smrt zmiňována hned v úvodní kapitole, dokonce se spekuluje, že ji zabil, vy víte kdo, osobně. Komnata nejvyšší potřeby. Když se Harry společně s Ginny vypraví ukryt učebnici prince dvojí krve, dostanou se do obrovského skladiště uvnitř komnaty nejvyšší potřeby, do které už celá staletí studenti a jiní obyvatelé hradu ukrývají všechno možné i nemožné. V knize je tento moment úplně jinak, ale to je teď vedlejší. Ve filmu si totiž můžeme prohlédnout hned několik věcí, které do ní byly ukryty za dobu, co je Harry v Bradavicích. Můžeme zahlednout jednu z šachových figur, konkrétně věž, která byla použita v partii v prvním díle. Poté je tu harfa, nápadně podobná té, kterou Quirrell použil k uspání psa Chloupka. A v zápěti je tu další figura z kouzelnických šachů, tentokrát kůň. A záběrů na komnatu nejvyšší potřeby je v tomto filmu dost, takže by se možná dalo najít i něco dalšího zajímavého. Nevšimli jste si něčeho náhodou? Klidně mi to napište dolů do komentáře. Heslo. Po Brumbálově smrti zahalil Bradavice smutek. Téměř všichni studenti byli smrtí ředitele otřeseni, o to více, že k tomu došlo přímo na území Bradavic, které měly být jedním z nejbezpečnějších míst Británii. Harry se posléze vypravil, aby obhlédnul již prázdnou ředitelnu, která měla zůstat Minervy McGonagallové, která byla zástupkyní ředitele. Díky tomu si můžeme povšimnout jednoho zajímavého detailu, který se ale ztratil v českém překladu. Jedno z hesel pro vstup do Brumbálovy pracovny totiž bylo citronová zmrzlina. V originále to ale byly pojmy sherbet lemon nebo lemon drop, což jsou bonbony, které můžeme vidět právě na stole ředitele. Měl je prostě moc rád. Tahle chybička vznikla pravděpodobně tím, že slovo sherbet může být i označení pro jeden druh zmrzliny. Bohužel tohle je všechno, co se mi povedlo v tomto díle odhalit. Možná, že jsem měl tentokrát špatné oko, vnímání nebo cokoliv jiného, ale další odkazy nebo detaily spojené s knihou nebo něčím jiným jsem v tomto filmu prostě nenašel. Proto budu rád, když napíšete do komentářů, jestli jste třeba vy zahledli něco, co mě při sledování filmu uniklo. Nejradši ale budu, když se společně zase setkáme u dalšího dílu filmových detailů nebo kteréhokoliv videa na kanále Cage Dragon, ať už ho sledujete na YouTube nebo streamu.